Na naší městské části je většina budov na sídlišti. A to je docela teď velký problém s tím, jak bychom mohli zachytávat vodu, protože ta nám tady opravdu v těch vedrech, to všichni známe to minulé léto, jak bylo, chybí. Problém tedy je, že většina těch domů je již zateplená a vodu bohužel mají svedenou vnitřkem, takže tam nelze zachytávat, takže spíš nacházíme takové drobnější stavby, které mají ještě okapovou rouru a bohužel odvádí tu vodu jako tady prostě někam do dešťové kanalizace, což je samozřejmě škoda. Takže my jsme vytipovali tady to místo, jsme na Praze 12, na sídlišti Kamík, je to volnočasový areál, který je hlavně užívaný dětmi a jejich doprovodem. Ta voda, která by se tady zachytila, bude používaná na zálivku, třeba na nově zasazené stromy, nebo na, chceme tady i dát nějaké keře jedlé a tak. Tady je tedy to místo, kam chceme umístit nádrž. Ta nádrž bude tedy zamykací, protože jsme na dětském jako hřišti, kde teda děti by mohly tu vodu nějak požívat a to nelze, protože je hygienicky závadná. Takže tady bude ta nádrž a tady bude kohoutek, na který vždycky tady příslušný správce hřiště namontuje hadici a zalije třeba tady stromky, které tady budeme vysazovat. Tady je další příklad toho, jak voda zbytečně odtéká a není využitá. Tady máme pítko, v této chvíli tady ještě nefunguje, ale pokud by fungovalo a ten přebytek vody odtékal dolů a vlastně odtékal potom do kanálu, což je také škoda. Takže my chceme dole udělat takový žlábek, který by tu vodu shromažďoval, takže by sloužila i jako pítko pro ptáky nebo drobné živočichy a ten přebytek by se tady rozlíval dál na trávu, anebo bychom tady, kdyby vody bylo víc, tak bychom tam udělali takový malý jako mokřádek.